Tak jo, ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dneska budeme pokračovat ve stěhování, i když jsme ještě v podstatě nezačali, jo, protože taky jste jenom viděli prázdný byt. Dneska je čtvrtek, zítra mám volno v práci, díky bohu, abychom všechno nějak stíhali. Zítra budeme tahat krabice s nějakýma věcma, které už je kam dát, jo, takže do kuchyně, do koupelny, do šatny a potom další den tak odvezeme nábytek, takže jo, no to bude celkem dost, budeme stěhovat v podstatě celý víkend, ale říkal jsem si, že určitě to bude stát za to. No dneska jsem se stavoval na bytě tam něco donést, jo, a když jsem čekal na výtah, tak z bytu pod náma vylezla nějaká postarší paní a podíval se na mě docela jako nepříjemně, nebo jo, dost nepříjemně, ne docela, a teď já jako se na ní podíval, říkám dobrý den, a se nepodíval jako a zalezla beze slov a já jako OK, tak jako asi nebudeme kamoši. Ne, fakt nejvíce bojím, že tam právě budou nějací takový sousedi, jakože my ani nebudeme doma, oni si budou stěžovat, že jsme jako hluční nebo cokoliv, jo. Určitě známe tady takovéhle panelákové tetky. Tak já jsem si tady donesl nějaké krabice ze sklepa, abychom to měli kam dávat. Samozřejmě, co jiného. Na co jiného by mi byly krabice, že jo? Jako nejsem úplně kočka, že bych se do nich uvelebil. Já nevím vůbec s čím začít. A můj nějaký plán strategický, tak je, že zabalíme kuchyň, zabalíme koupelnu, zabalíme bundy, které nenosíme, protože všichni, oba dva teďka stejně taháme zimní bundy, jo? Takže nějaké ty jarní, podzimní a takhle asi nejsou úplně potřeba tam mít. A že bychom to rovnou potom dali do šatny v ten pátek, takže já asi začnu skříní s největší pravděpodobností, nejspíš, jo. A jsem zvědav, jak se nám to všechno podaří a jak to bude všechno stíhat, protože do toho ještě ty videa, no to bude sranda. Já se tady možná budu ještě z začátku takhle trošku vykecávat, protože nevím úplně, kolik toho stihnu zítra, jo, protože už tady budeme oba a přítel si nepřeje být na videu, takže chápeme. A teda vypadám úplně hrozně, jo. Vidíte ty kruhy pod očima, hej, to je fakt šílené. Já jsem, ne že nespal, jako spím, jo, ale spím prostě málo, protože videa dělám dopředu, hlavně teda na ten krimi kanál, jo, takže pokud nesledujete, můžete se určitě podívat, máte ho dole v popisku. A řeším hrozně moc věcí a všechno řeším samozřejmě já, protože všechno je zase napsané na mě. Do toho ještě řeším Wi-Fi, takže taky super, a jelikož to máme přes určitou firmu, která má v názvu písmeno a číslo, nebudu radši říkat to, a jelikož oni si hrozně vymýšlí, že asi aby vydělali co nejvíc, tak no jako, já jsem myslel, že to bude rychle. Ne, dojdu až v pondělí, takže tam budeme 2 dny bez Wi-Fi. A tak jako to by se teoreticky přežilo, jenže já potřebuju co nejdřív nachystat ty videa, protože já nemůžu natáčet na tom bytě, dokud si nevybavím studio, protože bude úplně prázdné, že? Takže tam bude hrozná ozvěna. Tohle je fajn jako taková opěrka, takže já tady chviličku takhle s váma pobudu a postěžuju si na tu Wi-Fi. Mám dobrou náladu, jo, takže nebudu se nějak zbytečně naštvávat, jenom co nechápu, tak oni mi tvrdili, že tam je jenom optický, což ano, je, ale to by asi neměl být zase takový problém, že optický internet je ještě rychlejší než běžný kabelový. To, co mě spíš trošku naštvalo, tak bylo, že vlastně pán mi říkal všechny ty cifry, kolik jako to bude stát, to první zapojení, návštěva technika a tak dále, když teda pan majitel tvrdil, že jako tam technik chodit nemusí, že to je všechno jako zapojené, všechno nachystané a i ten router tam je, jo, všechno tam je, ale ne, bylo mi tvrzeno, že mi to prostě nepojede ta Wi-Fi, jo, a že do týdne jim budu volat znovu a budeme tam bez Wi-Fi ještě díl, takže jsem si říkal, OK, tak teda jo. No a pán mi řekl, že to bude stát 699 každý měsíc, plus ještě 100 za pronájem toho jejich special boxíku, prostě jo, to je Wi-Fi, nebo toho routeru, to je nějaký speciální router, ale není to takový ten, co máme teď. No a já jsem se potom díval do aplikace, kterou oni mají, že jo, a říkal jsem si, že tak se podívám, jestli to tady je ta objednávka, no a nebyla tam, ale víte, co tam bylo, že půl roku máte nárok na tu Wi-Fi, jakože se s tou ní založíte za 299, takže chtěl jsem říct 300, ale budu radši specifikovat, jo, takže za 299 a on mi to dal 699, jo, což vemte si půl roku platit o 400 víc, jako to je docela rozdíl, že jo. To jsem potom volal znovu s tím, že jsem, jako, už jsem nemluvil s tím pádem, tak jsem se jako zeptal, že jo, jestli by mě na něj přepojil, nebo jestli cokoliv, jemu jsem celý e-mail neodepisoval, a až když jsem volal znovu, tak až potom se mi ozval a hrozně se omluvil, se stala nějaká technická chyba. Jasně, chtěli jste samozřejmě vydělat ještě víc, jo. Každopádně, pravděpodobně, pokud ta Wi-Fi nepojede dobře, tak jako doteď tady, tak s největší pravděpodobností od nich odejdu, protože ne, tady tohle chování je fakt hrozné, jo, a s nimi něco řešit, to je taky hrozné. Určitě víte, o kom mluvím, ale nemůžu tady říct název, takže jako si to domyslete. Takže tohle jsou nějaké trable s Wi-Fi, jo, do toho musím stíhat hrozně moc věcí, jak říkám, chtěl jsem si nachystat ty videa trošku dopředu, jo, takže
Vůbec nic nestíhám, do toho včera měli dojít na prohlídku tohoto bytu se podívat, nakonec jsem zjistil, že nedojdou, takže já jsem tady včera to všechno chystal úplně zbytečně, jako nebyl tady bordel, protože jsme měli prohlídku jeden předtím, mimochodem můj známý došel, takže jsem vůbec nečekal a z největší pravděpodobností to dostanou teda oni a já si vždycky jako hrozně rozmluvím, jo, takže to se omlouvám. No a každopádně já jsem si říkal, už je 5, jako už by tady měli být, jako před barákem nikdo nestál, realiták nevolal, tak říkám, podívám se na e-mail. No a on mi psal ve 2, nebo v kolik nějak tak, že nakonec se to ruší. A já jenom jako, nemůžeš zavolat třeba, jako, a nevím, kontrolujete si mail každé 2 hodiny, nebo jako, co, jako on mi to pošle ve 2 a za 3 hodiny mají dojít a jako, myslíš si, že já se během těch 3 hodin na to podívám. To jsem ztrácel zbytečně čas, takže jsem potom ještě večer dodělával video, dneska jsem ho dodělával taky. A už jsem ho konečně dával nahrávat, jo. Na to, že jsem ho měl hotové už v podstatě v úterý, jenom jsem ho potřeboval jako dodělat, tak sranda. Takže vlastně, i když jsem udělal 3 videa do zásoby, tak absolutně nestíhám a docela se bojím, jak to bude, jo. Takže pokud náhodou nějaké videjko nevyjde, tak se hrozně omlouvám, ale vážně nemám vůbec čas, řeším hrozně moc věcí skrz tenhle byt, skrz ten byt, s realitákem, že jako je to prostě hrozně moc. Každopádně, abych jenom nenadával, tak jdeme na to stěhování. Musíme krabice složit, ale tak to by neměl být zase takový problém, doufám. Jo, ještě co bych chtěl zmínit, jenom takový fail a taková moje trošku jako hloupost možná, a jo, ale prostě měnili nám tady zámky u těch jedních dveří a když jsem zjistil, že už tam konečně po týdnu je, říká, OK, tak ho zkusím. No a mi tam ten klíč nepasoval a já jsem jakože, jak to, že tam nepasuje. A zkoušel jsem to fakt asi 3 minuty a prostě ten klíč tam nešel. Nešel ani za boha. Takže jsem potom volal majiteli, že nejspíš jako vyměnili jako ten zámek za nějaký jiný a teď nevím, jestli budou 2 klíče od těch dveří, jo, protože mám z obou 2 stran jsou dveře. A nebo jestli tam bude potom jako časem nějaký jiný, takže jsem mu dával vědět, aby to zjistil, když tak. No a včera jsme jaksi s přítelem šli domů a on šel právě z té strany, kde měnili ten zámek. Říkám, víš, že se tam nedostaneme? A on, dostaneme, já jsem tam dneska šel, jo. Cože? Jak se tam mluvíš, jak tam nefunguje ten prostě zámek, nepasuje tam klíč, nebo jako zámek funguje, ale nepasuje tam klíč, a on, to pasuje, jenom tam jde špatně, jo. Ne, tak jsem tam došel, zkusil jsem to a furt to tam nešlo a potom najednou tam zajel a já to jsem potom ještě psal majiteli, že se hrozně omlouval za zbytečné zmatky. Nevím, jestli to řešil, to mi nenapsal. Doufám, že ne, jo, ale ještě tady vidíte. Dobré, no comment radši, tak tohle video bude fakt hodinové. A tady je to nějak zapáskované, kde mám nůžky. Každopádně za 3 dny už budeme bydlet v novém bytě, což bude úplně halus. Kdo jste neviděl předešlé video, tak se určitě podívejte, jo, je to fakt velký byt, jsme z něho úplně nadšení a je dost hezký, jediné co, tak no, podívejte se na to předchozí video, tam říkám takové ty ale, jenže když jdete do nájmu, tak prostě vždycky tam bude nějaké ale. Vypadám fakt hrozně. Já už se vypadá normálně se vyspat a tak dále, protože jsem měl samozřejmě raní tento týden, takže s tím, že jsem byl vzhůru pravidelně někde do půlnoci a stávám ve 4:30, tak skvěle, miluju. Naštěstí aspoň teda zítra mám volno. Ale dobré, už jdeme pomalu balit, jo, nějaký můj monolog nikoho asi nezajímá. Já jsem asi slepej. A už to mám. Já jsem, tak aspoň poznáte, odkud jsem, nebo jsou. Jo, tady tohle tak máme něco, do čeho potom zabalíme vlastně skleničky a tak, aby se nerozbily. Jsem trošku drbil do stativu, nevadí. Je docela škoda, že to není přítel a že nechce být na videu, protože bych potřeboval docela pomoct to přidržet. Ale jako, já jsem silný nezávislý muž, ačkoliv teda nejsem silný ani nezávislý, ale ne. Ach jo. Jak můžete vidět, jsou to fakt hodně velké krabice, takže doufám, že to bude v pohodě. A že se to neprotrhne, když tam dáme něco trošku těžšího. Svině, zohni se! Jsem řekl i včera příteli. Ne, srandičky. No to máme naopak. Výborně, já jsem si dal tady velice inteligentně ty krabice přímo před skříň, kterou samozřejmě potřebuji, abych tam dostal. To jsou přítelové věci, takže tady necháme, asi začnu
odsud. Tahle bunda je úplně boží, jenom jak můžete vidět, sušička mi tak trošku zničila. Sušička lomeno mamka, která ji do té sušičky dala, jo, ještě tehdy, když jsem u nich bydlel, takže docela mrzí, ale stále ji tady mám. A tohle je mimochodem zbytek té první bundy, protože ona je vlastně dvojdílná, jo, a tady tohle je spodní část, ale dá se to nosit i jako letní, nebo letní, jasně, letní bunda, určitě. Jarní bunda, tak samozřejmě. Tady tohle je by the way sekáčová bunda, jo, a je fakt skvělá, jenom je hodně tenká, takže když je zima, tak ji nosit nemůžu, a když je teplo, tak taky ne, protože bych se v ní upek. Jakože vím, že tady tohle video není žádná ukázka mého oblečení, jo, ale tady tohle je moje bomber bunda, kterou mám reálně od první třídy, ježišmarja, od prváku ji mám, jo. Jinak, jak můžete vidět, tak těch bomberů mám docela dost, protože jsem měl takovou bomber éru, teďka mám teda éru tady takovýhle bund, jo, prostě s tím límečkem kožíškovým a to je teda přijde mnohem lepší, jenom tady tohle je trošku rozbitá, ale to nevadí, není nic, co by se nespravil. Ale jo, v formě. Kud podívu na to, že jsem přibral 20 kg od té doby zas, tak jako dobré. Ano, já vím, že ty bundy vypadají hrozně, jak jsou tam takhle, jo, ale já fakt nevím, jak je tam poskládat, protože ono to stejně nedrží a stejně to budeme jako zítra vytahovat, takže jako ono to teoreticky vydrží a jako nemělo by se to nějak pomačkat, takže za to se omlouvám, ale chápete. Tak jo, jedna krabice je plná, ačkoliv teda tam nejsou všechny bundy, ještě jsou nějaké vedle, ale už se tam toho víc nevleze, jo, takže ty kabáty a tak dám pravděpodobně někam jinam a to už si dám víc, záleží, aby se nepokrčilo, protože to nosím častěji. Jo, jestli mi jebne ten telefon na zem, tak mě jebne taky. Dobré, snad to nepropadne, nemělo by. Jedna krabice a už mám dost. Ještě by bylo fajn to popsat, já nevím, jestli můžu, takže sakra. Já budu muset zavolat mámě, ale jak se natáčím na telefon, takže třeba nevím, ale má z práce a já ji tam potom vrátím vlastně, jo, jakože taký malý renting, ale nejsem si jistý, jestli ji můžu popsat, takže OK, takže s mámou jsem domluvil, prý teda jako lidi psát nemáme, protože ještě budou potřebovat, jo, což chápu teda, radši jsem se zeptal, ale nemám asi úplně moc co na to dát, takže OK, tady si musím pamatovat, že je oblečení a potom ještě ten zbytek, tak budu muset nějak rozdělit, abych věděl, kde co je. Každopádně ještě se potom postavíme k mamce, teda pro nějaké věci, ještě budeme potřebovat chladící tašku, že potom ledničky, nějaké věci a takto. Zatím mám teda jednu krabici, jo, tady po půl hodině nebo po jaké době, ale myslím si, že ještě není kam spěchat a potom v dalším videu sakra, já vůbec nestíhám. Ne, zase ne, jo, jakože takto, ale uvidíme, no. Bundy mám teda vyklizené, tady to je přítel, že tomu tady necháme, si to zabalí potom sám. Tady mám ještě nějaké věci, co budu balit asi až později, protože nevím, něco budu potřebovat možná i. Potom tak budeme balit kuchyň, nějaké ty věci, co jsou tady, jo, takže prostě tady koření a takovéhle věci, tak normálně jako nádobí, klasicky. Tady je to úplně napráskané, protože my nic sladkého teďka nejíme, snažíme se držet dietu, jo, tak. A jediné co, tak nevím vůbec, co uděláme s těma skleničkama. Protože to bude docela sranda potom, aby se nerozbily samozřejmě. Potom dál, co budu chtít určitě zabalit, tak už ručníky, tady tyhle ty nějaké věci, umyvadlo, jak říkám, prostě ty věci, na které je tam už místo, jo, protože kuchyň tam je, koupelna tam je, šatna tam je, takže to je jako v pohodě. Teoreticky bych mohl ještě zabalit boty. Jo, ale nejsem si úplně jistý, jak aby se nezašpinily jedny od druhé, protože některé jsou nenošené, jo, třeba tady tyhle ty
Air Maxy, tak ty jsem měl jednou jedinkrát venku, jo, jakože a jediné, kde jsou špinavé, tak je teda tady. Ale no tak jako stály skoro 5, jo, tak ještě abych je jako někam tahal nějak velice, že. Bude se mi to nejspíš dost měnit světlo, protože tady úplně do té poličky nenaru ten ring light, jo, ale říkal jsem si, že bych sklenice zabalil nějak takhle, tohle jsem si dotáhl z práce. My to vyhazujeme, jo, kdyby náhodou někdo chtěl říct, že kraju v práci, tak jako ta práce víc vykrádá můj život, mi přijde, jo, ale aby aspoň pro pocit to bylo aspoň trošku zabalené, jo, a budu to teda dávat do tady téhle trošku menší krabice, teď tak nevypadá, jo, ale nějak jako ona není zase tak velká. Takže jo, doufám, že to bude stačit a že se nerozbiju. Bohužel, když nebereme noviny, tak co jiného mi zbyde, no. Ale myslím si, že aspoň tohle jsem nějak vymyslel, jo, jako přežijou v tom krytky, přežije v tom všechno. Já jsem normálně nějaký aranžér, kterému to vůbec nejde, jo, ale myslím si, že pozitivní je, že to nějak necinká, jo, takže by se to fakt rozbít nemuselo, ale uvidíme, jestli to přežijou, když tak víno za stolik nepijem, takže to asi nevadilo. Mám toho fakt celý pytel, takže by to mělo snad vyjít na všechno, včetně talířů a takhle bych to aspoň proložil, ale to fakt necinká. Nejsem si vůbec jistý, jestli do té krabice všechno vleze, ale doufám, že jo. Protože fakt nevím, do té velké se mi úplně skodávat nechce, že jo, tady to ponese líp. Tak jo, sklo je nějak plus minus zabalené teda. Něco tu ještě zbylo, to když tak přihodím potom ke zbytku. Mně šlo hlavně o to, že to přece nechcete, aby se skleničky zničily, že jo. Jako ty keramické by to mohly vydržet spíš, kdežto skleněné, no, nevím. Jsem si udělal před 2 hodinama kafe a jak jsem ho ještě ani nevypil, párkrát jsem si lokal, ale nevadí, kafe. Tady tohle vypadá, že bliká, ale v reálu to nebliká, jo, takže nebojte, nestraší tu, ale když, kdo ví. Tak jo, no, takže já přemýšlím, s čím začít dál, respektive co úplně nebude vadit, když teďka zabalím. Jakože měl bych určitě zbytek té kuchyně, ale já nevím, jestli ještě nebudu vařit. Tak jo, do téhle krabice teda přijdou deky. To je hrozný, že tahle krabice je plná jenom dek a už tam skoro nic nevleze reálně. To ještě máme 3 na posteli. A ještě jsou vlastně pod postelně. Já vůbec nevím, kam si vás mám dát, protože já tady lítám prostě sem a tam, protože všechno máme někde jinde, to je právě na nic. A proč jsme... Dobrý, že tam je pavouk. A proč vlastně jdeme i do většího bytu? Jo, všichni furt jakože, no, tak jste jenom 2. No a co? My 2 zůstaneme, jako to znamená, že se musíme mačkat tady v 1 kákáčku, nebo dobře, tohle byla 1+1, tak je to 2 kákáčko, jo, ale 2 místnosti, jako to se tady máme mačkat. Nemyslím si, když nechcem, tak nemusíme, jo? No, takže... Myslím si, že už tam dáme jenom tuhle deku a zbytek se tam nevleze. OK, tak já jsem toho sice moc nezabalil, ale ještě budu muset do obchodu pro nějaké jídlo a ještě teda za mamkou potom pro ty nálepky a ještě pro tu chladící tašku, takže... OK, máme 2 krabice a 1 malou, 3. A jako není toho moc, ale... Už zase večer, ach jo. A fakt doufám, že nám všechny ty krabice a pytle a všechno, co máme, bude stačit, i když... No, když jsem viděl, že jako jenom do 1 krabice, tady té velké, jsem narval jenom deky a to ještě ani nejsou všechny, tak se začínám docela obávat. Ale za to bude v pohodě, tak seriózně doufám. Nejhorší je, že já ani nevím, v čem mám pokračovat a v čem ne, jo, takže
Tak jo, máme tady další den. Já jsem včera ještě teda zabalil zbytek skříně, ale už jsem potom nic moc nedělal a hlavně jsem to nemohl točit, protože přítelek si usnul, takže se bude chtěl zbudit. Vážně? A i dneska. Přítel teďka balí vedle, takže já se nejspíš vrhnu na koupelnu, abychom teda byli každý někde jinde a ať tam není vidět, protože úplně by se mu to nelíbilo asi. A vůbec jak si mám dát tu krabicu. Ok, takže jsem trošku zabarikádovaný, ale tak to asi úplně nevadí. Doufejme, že se tam nějak všechno vleze a že to bude všechno pohromadě. Tady tohle dostáváme v práci a už mám třeba tady jako 20 a vůbec to nepoužívám. Já, že tady byly 3 a další jsou ještě tady. Pár věcí to ještě budu muset nechat, až budeme přidávat byt, tak aby jsme ho samozřejmě uklidili, takže čistící prostředky tady zatím necháme. Tohle je tady taky dost potřeba, takže tady tenhle můj arzenál, tak tady zatím necháme a potom si ho vezmeme na nový byt. Doufám, že to tam nebudeme teďka aspoň ten týden, 2 nějak jako extra potřebovat, když tak něco dokoupíme, nebo to vezmu zpátky. Tady většinou je taky boyfriend, takže nevím, jestli mu to tady mám nechat, nebo co s tím. OK, byl jsem se radši zeptat a prý to tady můžu naházet do jednoho, takže to dáme všechno do jednoho. Naštěstí si to poznáme, takže dobré. To je nějaké trošku mastné, ale tak co už. To bych tady taky teoreticky mohl nechat. To je právě na ucpané odpady, což tady bohužel s tím problémy docela jsou, takže já to tady nechám též a zbytek teda zabalím. Myslím si, že se to tam vleze tak akorát. Jinak nevím, jestli tu máme nějaké kluky, ale my používáme tady tyhle ty Old Spice deodoranty a vlastně i sprcháče. Protože tohle je asi jediné, co nějak zabírá, mi přijde. Všechno ostatní je úplně šílené, katastrofa, fakt ne, to se nedá ten zbytek. OK, takže to už je taky skoro plné. A ještě jsou tady nějaké věci, tady mám věci na vlasy, na vousy a tak dále. A tady mám skincare a další věci. Tady to je jakoby, jo, jakože ten. Tady tohle jsem chtěl dát do toho, ale říkal jsem si, že počkám, až se zase nastěhujem. Takže já mám normálně štětičky do uší, tady mám svůj oblíbený aloe gel, tady mám na zubní hygienu, tady mám odličovací tamponky a tady jsou ještě nějaké věci k úklidu a na odličování a tak dále, takže co myslíte, vleze se to tam? Já bych řekl, že asi úplně ne, ale tak jako zkusit to můžu. OK, a tohle už se tam 100% nevleze, takže já jsem chtěl být všechno u sebe, že jo, aby jsme to potom nemuseli hledat jak dementi. Jo, jinak tohle tak to není od nás, to už tam bylo a my jsme měli právě všechno takhle v těch košíkách, aby jsme takovým věcem zamezili a někdo tady měl asi předtím, nevím ani co, něco hodně velkýho. Já už chci jenom, aby byl prostě konec, aby to bylo za náma, aby už jsme bydleli a udělali jsme zase všechno vytáhané, protože bude zase nejhorší pro to najít místo. A taky, co mě fakt dost štve, tak tady není nikde moc místo, kam bych si vás položil, takže nejsem si jistý, kolik toho uvidíte, ale snad aspoň něco, stejně nebudu moc do toho vydat všechno, jo, protože jelikož to balíme už druhý den, tak asi je jasné, že to prostě nepůjde, jako tak dlouhé video by asi na YouTube úplně prošlo. A nebo když jo, tak by se nahrávalo ještě další týden, jo, s tím, jakou tady máme Wi-Fi, no, takže jo. No, tak nakonec se tam vlezlo v podstatě všechno. Bude to hledám těžký jak kráva, jo, ale nemám už kam dát tady tyhle 2 košíky. A jelikož to patří do koupelny, tak prostě chci, aby to bylo u sebe, protože já to pak nenajdu, až to budu potřebovat. Jenže už to pak není kam dát, kam mám dát. Ten poslední, tak jsem musel narvat do toho, jestli vidíte, jo, jakože to je trošku jiné. Takže to jsem narval do toho, aby to šlo zavřít, a ten zbytek už fakt nemám kam dát. Tak jo, krize zažehnána, tohle jsem dal ještě teda sem, doufám, že to nevyteče na ty káble. A tady to jsem dal teda takhle dozadu a snad by to mělo jít zavřít. Vypadá to, že i jo, takže dobré. Jo, ještě teda tady jsou sprcháče a takhle.
Tady jsou ještě taky nějaké věci, ale to všechno dám do sáčku, aby kdyby náhodou to vyteklo, ať to nemáme úplně všude. Což je určitě dobrý tip, jo, tady takovéhle věci dávat do sáčku, nebo minimálně to nějak obalit, jo, aby fakt, nemusí se to zdát, ale někdo s tím jak blbě pohne s tou krabicí nebo cokoliv a ono se to otevře a budete mít úplně všechno zaplácané od toho, takže já na to dávat pozor. Takže já jsem zabalil už tady ty šuplíky u stolu, tady tyhle šuplíky všechny a jakože na to, jak je to málo místa, jak je to docela dost tady toho. Tady tohle ještě jsou nějaké věci právě z toho stolu a tady to už je zabalené, takže to vám asi ukazovat nebudu. A ještě mi teda zbývá vyklidit tady tohle, ale na to možná vezmu jenom tašku, na to asi nebudu potřeba krabice. Dobře, tak díky bohu už to začíná konečně maličko vyprázdňovat a většinu už máme zabalenou a doufám, že i ty krabice nám teda vystačí. To jsou vlastně věci ze skříně na oblečení, plus jsou tam ještě záclony a nějaké další věci. Tady mám věci ze stolu a tak dále, nějakou techniku, jo, můžete vidět tady ring light, tady nějaké ty krabice od techniky. Tady tak jsou další krabice a to není všechno, protože tady v téhle skříni tak jsou potom další krabice, jo, jakože takhle, aby to tady nezavazilo, protože je to fakt hodně malý byt a teď, když jsou ještě všude ty krabice, tak to je ještě horší. Jo, můžete vidět, že tady jsme teďka úplně zaskládaní. A jinak tady tak je vlastně kuchyň, nebo respektive teda část. Čekáme ještě, až mamka doveze další izolepu, protože nám tady ta tlustá došla. Máme jinou, která je teda něco tenčí, ale jakože furt se to dá, ale ze spoda radši asi počkáme na nějakou tu tlustší, abychom přece měli jistotu a nevypadaly nám všechny věci. Ale jinak tady tohle, tak to je už vlastně skoro všechno prázdné. Já říkal skoro všechno, tady ještě nějaké věci jsou, ale já jsem to zase nechtěl dávat do té krabice, protože už teďka se dá sotva zvednout. A jo, tady bordel, protože jsem ještě některé věci přesypával do doz, jo, a takhle, takže to prosím pěkně omluvte, ale bohužel, že jako, když o to za chvíli jdeme pryč, jo, tak se mi tady určitě nechce uklízet, protože teďka to fakt nemá vůbec žádný smysl. Ale to vůbec žádný. Tady tohle asi balit nebudu, protože od toho tuším už ani nemám krabici. Takže to asi jenom vezmu nějak takhle a budu doufat, že se to nerozbije nějak, ale snad ne, ono se dá zmenšit, takže to mohlo být lepší. Přemýšlím, jak zabalíme tady ty lega všechny, to bude asi nejhorší a sedím se, že se nám to poláme a budeme to dávat dohromady, takže uvidíme, no. Tak jo, už jsme teda na bytě, máme tady nějaké ty krabice a tak, něco je ještě v kuchyni. A jako sranda, no, jako jsme oba dva spocení jak kráva, ale tak se dá dělat, no. Teď bude sranda to vybalit.